od hrudí, od hrudí, a já nevím, to se je sama udělá. Ale třeba naše tačena ještě taky dobře dělala, ale třeba ta tačena od pěti, ne, taková požera. Tam prožravý lidi, ale kdyby se tam nedělali, kde jsme úplně naše rodina. Vy, budeme tam, že jsme úplně. Můžeme vždy. Hele, hraďte, a vy vykrmíte. Cože? Vy vykrmíte. A jí maso? Ticho, ale málo. Nesmíce. Já mám taky hlava. Ano, jdeme obříští, jdeme. Od začátku. Neboj se, nomé do něj strč tělem. Výborně, Kaby, výborně. Pojď se teď. Že tady máme volné tázky. Zároveň máš Paťa s tebou tělem. Pojď, pojď. Tě je stopa, na si tu šetku, slyší? Je pak lidně. Prosím, pojď. Daj, daj. Výborně, stavě. Můžeš. Dobro, ty, ale... Cílej. Můžeš. Zároveň, zároveň. Pět let, vole. Ještě byla otevřená počka. Pozor, ty vole. Tady, proč se nezavře, ty vole? Vata na to! Pojď se zkratit to ostrečo! Dobro, Peťa, sorry. Tady, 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 tady. Prostě za mnou, to na to. Hrej! Ty zada! Pětka, vole.
zadu, hej, zadu. Ano, dobře, jo, ty vole, to neví vůbec, která bije tady. Čepička. Tak a je to někdo práška, já to je třeba vedle, ale... Ale, tu to nese. Malý standard, jo. Pomalu. Tam dva, panové! Dám Honzíčku taky. Jule, jak můžeš být kámo, ty do prdele. Dva? Dva, no.
nákupy. No. Pětka, pětka! Pětka volná! Vystoupíme proti ním! Ty vole. Já to chtěl zakopat. To chtěl zakopat, jo. To je potlesk. Kdyby to trefil. Tady ta osmička, to se slouží potlesk. Má sval. Ale to nic nebylo do prdele. Obsadíme. To je za faul do Lendo. To bylo za faul, Jardo. Je do prdele, ty vole. Jednou dostanou, ty vole, a vy to necháte na nula, ty vole. To byl relax. Který ho nebyl, vole. Pojďte, vole, jeden! Jak vemeno ten Berry, ty vole. To snad není pravda, vole. Všechno to zapříště do toho faktu, který nebyl. Ale dobře, tam jsou dva hráči, vole, a my tady to koulí. Ten Berry jako tohle to nemůže přece udělat. Berem! Kluci nevadí, dáme hala, lepší do příští do toho. Lepší dáme kováčně. A číme do předu. To bylo pěkný pracení. Nehraje obsahy, nehraje. Tak to nezvíme, stopem ho. Zvykli. Sorry. Výborně, výborně. Pojďte své, pojďte své. Pojďte své. Pojďte své.
Výborně. Pěkně, Peťo, hezky. Lidu rozehrajem. Rozejmej to, rozejmej to. Jsme jednoznačně lepší, kurva, ale to. Je to vápno, vole. Značíte fyzicky, vole. Vyčkujte, hoši. Ale... Vše do ní, do toho, vříství do toho. Rozhodčí, prober se trochu, ty vole! Debile! Hele, hele. Pojďte, pojďte! Běžet, ne, a ne se zastavit. Teď běží.
Pomalu. Pojď!
10 lidí. Může. Ty vole, prej vyvedu, ty vole. Utrátě sedíš, ty vole. To hodně se tvoje rekord, ty vole. Máme něco taky pro nás společně. Ne, ty to zasmeješ, vy. Povadím, dávaj žlutý, ty vole.
Pak jsme po něm zkoušeli.
10 minut, kluci, 10 minut. Máme ještě pokrát jeden gól. Ještě 10 minut, udržet. Zaberte. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, my asi půjdeme do školy dneska, ty vole, večer. Klikni ten balón. Nalij vodu, co k nás sem, ty vole. Do prdele, vole. Nalij. Prdele, ty vole. Dobrý.
Pohlídáme si to. Ale pozor na to sebehnutí, jak jde udělali. Pozor na to, hlídej to tady. Nechoď tam, nechoď dovnitř. Pojď ven, pojď ven. Pojď ven. Pozor na ty čvary, pozor na ty čvary. Tak ty pojď to ven. Dívaj to padne, škoda Peťánku, nevadí. Výborně, pásky, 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 ať ho ty za sebe, dej ho. Pojď do brany. Podrž to. Voleně, jenom ty voleně. Ne, to je nám to. Spíč, vole. Je to. Ať ho je, vole, přijdu. To je mu srdíčka. Oh, my God.
dlouhej, volaj mě, bude. Záda, mám záda! Když se opravdu zastavuje. Volejte ještě bude dostalovat. Připadá to hrát to. On vohu. To udruhé to, nahoru nekoj, jak ti podaj balón. Podaj! Dvě minuty, co to mám. Do vápna. Už ne do vápna, víš. Stane to! Pravá, tady pravá! Skýpa do nohy nebo David, jo? Nedávej nohy. Zahrajte si, máte minutu do konce, 3-1, tak si zahrajte spolu. Pojď, Ráďo, pojď si, čestej, pojď, udělej ti bůh. Luky, Luky, prosím. Po zemi, můžeš. Ne, ono, Paťa, takhle stačí. Dobře, dobře, máme, posouvej, posouvej. Jenom posouvej. Tak, výborně, tlasky. Hej! Tlasky, ale jim to. Hej, Ráďo, pojď. Ráďo, pojď. Je konec! Paťa! Paťa! Tam Maci hrajou! Elitej, tam Maci hrajou! Zára, zára! A jo, když tady do lani si dá z kabin, tam je bacha, jenom si ťuky. Výborně! Já zára, zára! Krásno! Kde Ráďo? Kde Ráďo, na bojer! Výborně! Tady, tady! Paťa, zára, Paťa! Jo! Jo! Jo, nekupí!